Čau, já vás vítám u druhého videa a zároveň u prvního vlogu na tomto kanále. A dneska to bude jak jinak než tady o 924. Na úvod asi bych tady měl říct, jak jsem vlastně k tomu autu přišel. Nápad na to pořídit 924 mi napadl někdy o Vánocích, takže ta myšlenka zrála v hlavě třeba půl roku a mezi tím jsem si mapoval trh. Ty auta jsou dneska, řekl bych, jako v nesmyslné cenové hladině. Pěkný kousky stojí 250 000 a to mi přišlo jako dost peněz za takovýhle auto. Nicméně počítal jsem s tím, že nějaký takový auto teda koupím. Byla to taková rychlá akce. To auto se objevilo na ráji veteránů ve středu. Já jsem na něj ve čtvrtek volal, v pátek jsem ho koupil. Bylo to za zajímavou cenu, ale není to sednout a jezdit. No. Je to projekt a je na tom fakt mraky práce. Takže to bude pro mě docela výzva, protože já jsem nikdy takhle starý auto neměl. Teď se na to hrozně těším, ale vím, že to nebude jednoduchý, protože nejsem mechanik. Baví mě to a chtěl bych tenhle projekt prostě dotáhnout do nějakého zdárného konce. Minulý majitel to měl od roku 2006, takže to auto měl dost dlouho, ale posledních 8 let to auto nejezdilo. Jezdilo jenom na technický, za poslední 2 roky tam nebylo ani na technický, takže to projel párkrát okolo vesnice, auto zainzeroval, protože pro něj neměl využití. Tudíž tam byla poměrně jako zajímavá cena, prostě dá se o tom mluvit jako o nejlevnějším pojízdným Porsche na internetu, když nebudu počítat nějaký Cayeny a takovéhle věci. Nicméně auto úplně jako nejede dobře, respektive jede na 3 válce, za studena nedrží otáčky na volnoběh, za jízdy se mu nechce úplně jako do vyšší otáček do těch, já nevím, kolik tady je. 6,5 tisíce v redlineu, takže prostě od těch 5 000 už to netáhne, takže bude tady podle mě jako 1 000 001 problém. Musí se to auto projít centimetr po centimetru, všechny součástky zkontrolovat a začít to dávat postupně dokupy. Tak tohle je dobrý. Tohle je tepelný kryt nad svodama, který tady nedržel a tady držel skrz takovouhle punkovou podložku. To je jenom šroubení zadice. Takže já mám za sebou první čištění z toho největšího. Byl to teda docela oser, protože je to samá masnota a taková jako úplně napečená. Prostě nejde to, pár motorových prostorů jsem vyčistil, ale tu ten byl jako suverénně nejhorší. Nebo byl, to ještě jako není hotový. Přišel jsem na 5 zásadních problémů. První, rozpadlej zapalovací kabel ke 4. válci, takže to má za následek to, proč to auto jede jenom na 3. Druhý problém velký, tak je rozpadlá hlava škrtící klapky k přívodu vzduchu. Je to kousek odsání, přisává to tam vzduch a to bude mít určitě za následek to, že to auto prostě nedrží otáčky na ten volnoběh. Další je tam popraskaná ještě jedna hadice na vzduch, ta teda není úplně, ale je jako není úplně fresh, je prostě taková napraskaná. Další věc je kostřící kabel baterie a nějaký konektory v elektrice nejsou taky úplně jako pěkný, takže tomu bude taky třeba se pověnovat. Tadyhle těch 5 věcí budu teďko primárně řešit
abych mohl to nastartovat, nechat dovohřát a potom se pustit prostě do té výměny oleje, do proplachu motoru a do toho chladícího okruhu. Máme tady update po pár dnech. Já jsem začal schánět díly, povedlo se mi sehnat vlastně skoro všechno v Porsche. Originální díly, je dobrý, že ty díly na tohle auto se pořád jako vyrábějí a jediné co teda, že nejsou skladem, takže na to musím chvilku počkat. Povedlo se mi sehnat všechno kromě toho tepelného štítu. Ten už se bohužel nevyrábí, není dostupný a bude třeba nějakým způsobem opravit tenhle. Další věc, řekl jsem si, že když už máme takhle pěkně odstrojený ten motorový prostor, takže by byla škoda nevyčistit tadyhle ty hliníkový díly, ty dominantní, to znamená výkoventilů, sání. Scháněl jsem se po nějakém čističi na hliník a narazil jsem na produkty od Nanosolu. Já s tím teda úplně nemám zkušenost, respektive nemám s tím žádnou zkušenost, ale co jsem koukal na videa, tak to vypadá velice dobře. Takže jsem pořídil Industria průmyslový čistič, který je vlastně na vyčištění od největších mastnot, největšího jakoby mechanického znečištění. Potom tady máme čistič hliníku Alu Cleaner. Ten zase by měl zbavit ten vyčištěný hliník oxidace a měl by být krásně bílej. A na zakonzervování je tady Nanosol impregnační olej na kovy. Je třeba to údajně pořádně opláchnout vodou po tom čištění a zakonzervovat, protože je to agresivní a pořád by tam mohla probíhat ta chemická reakce a ten hliník by úplně zčernal. Jo, takže se jdeme pustit do toho čištění, ať už je to načisto, když to mám takhle odstrojený. Tak já mám namícháno. Nařadil jsem to v poměru 1:5, což uvádí, že je pro silný znečištění, to je vlastně to nejsilnější, respektive nejkoncentrovanější přípravek, který by se měl používat a je to až po 1:100, což doporučují při čištění v ultrazvukové čističce. Takže jdu to aplikovat tady na to sání, někam na schovaný místo, kdyby to udělalo nějakou neplechu a uvidíme, co to udělá, co to z toho dostane. Jako ta pravá polovina je bělejší, něco to z toho dostalo, ale popravdě čekal jsem, že to bude fungovat líp, no. Ale možná, když ten postup zopakujeme, tak to prokoukne ještě, ale nějak se mi nechce z toho dostat tadyhle ty napečeniny černý, který se budou muset teda pravděpodobně jako mechanicky obrousit. Ale hele, lepší než to bylo to je. Já to sání jdu polejt s tím celý, vyčistíme ho celý a potom se vrhneme na výkoventilu, třeba to bude reagovat líp. Je možný, že to není čistý hliník, že to je nějaká slitina, ale pochybuju. Takže Nanosol takhle, za mě teda docela zklamání, já jsem čekal lepší výsledek, budu se s tím potom ještě chvilku hrát, ale ještě mi tady napadl jeden takový experiment. Tady jsem rozebral řídící jednotku, tady z hliníku, takže jsem tady oddělil to hliníkový víko. Chci vyzkoušet nalejt úplně neředěný roztok toho Industry čističe a nechat to ponořený chvíli v té lázni, co to udělá.
Takže já už to mám opláchnutý vodou. Tady je vidět, že to krásně vyčistilo tu špínu a tu oxidaci. Nicméně, že by to nějak vybělilo, to se říct nedá. Čekal jsem opravdu lepší výsledek. Ale dočistím to celý a jako každopádně lepší to je. Neříkám, že to nefunguje. Čistější to je, třeba dělám něco blbě, anebo to není čistý hliník. Jo, to nemusí fungovat na nějaký slitiny hliníku, což tohle klidně může být. Takže já si s tím budu ještě pohrát a to bude pro tenhle díl asi všechno. V příštím díle si začneme montovat ty díly, co dodají z Porsche a chtěl bych udělat zkušební start, kdy auto konečně poběží už na 4. Tak zatím se mějte, díky za sledování a čau.